Na stole. Potvoro. Co jako myslíš, že když mě olejíš... Si myslíš, že když mě olejíš, jako že si to u mě vyžehlíš? Co? A neskákej na stůl, úplně půjdeš do guláše. Tak. No. S květákem už to asi lepší nebude. Ale to je život. To je život, přátelé. Tak, počkáme malou chvíli, než sem někdo přijde. A až sem někdo přijde, tak mi prosím vás dejte zpětnou vazbu, odezvu, jestli je vše OK, jestli mě vidíte a slyšíte, jestli není třeba nějak obrácený obraz, nevím proč, jednou se nám, a stalo se nám to fakt teda jenom jednou nebo dvakrát, možná na celou dobu, že byl obraz nějak obrácený, jakože vzhůru, ne vzhůru nohama, jak kdyby na bok, něco takového. Čili až se někdo přijde, tak mi dejte zpětnou vazbu, že je všechno OK, no a pokud bude, kousek posunu. No a pokud bude vše OK, tak si dneska plus minus na tu 3/4 hodinku, chtěl bych to do 21 hodin stihnout. Čili 40 až 45 minut budeme streamovat dneska. Pokecáme o čemkoliv, co budete chtít. Já bohužel skrz čas teďka fakt jako vůbec nemám ani čas jako přemýšlet třeba, jestli nahodit nějaký téma nebo takhle, ale myslím si, že to není potřeba, protože vždycky, jak se začneme spolu bavit, tak vždycky na něco narazíme a o něčem kecáme. A však to znáte. Černej joystick, zdravím tě, kámo. Je všechno v pořádku? Vidíš mě, slyšíš mě? Není obraz, nic takového, všechno je OK? Jo, čili i téma, já si co koukáte z záznamu na YouTubeku, tak možná, jestli je dole napsaný téma nebo není, nevím. To je prdel, přátelé, že ano. Takže půjdeme na to, já nejdřív teda vám povyprávím, co se za ten týden stalo a nestalo, tak plus minus a pak, jak říkám, můžeme se bavit o čemkoliv. Takže ještě jednou tě zdravím, černý joysticku, krakene, zdravím tě, všechno je OK, výborně, výborně, to jsem chtěl slyšet. Simon Re, zdravím tě, kámo, a půjdeme na to. Trošku mě mrzí, že tady ten stream, jako ne, že blbne, ale já tady dole, vlevo, vidím jako počet diváků a bohužel mě to tam, nic to neukazuje. Já tam jako furt vidím nulu, i když teď už vidím, že vás je tady minimálně 4, co jste napsali, takže počítám, že nás tady takových 10, kolem 10 už bude, ale nevím, proč to tady nechce ukazovat. A to je nepodstatný. Luboši, zdravím tě, kámo. A půjdeme na to. Tak, co se od posledního livestreamu, tedy od minulé neděle, stalo? Hele, pokud jde o práci, o fitko, o biznis, tak samozřejmě teďka je poslední týden, co to mám s drzým čertem od 1. února, že jo, to vlastně bude nový, v novým kabátu. Nebo jak se to říká? No teď už tam máme nový stroj, který už pomalu zkoušíme. Vy, co máte Apollo Gym na Facebooku nebo na Instagramu, tak už jste možná mohli na Instastories nebo na Facebooku vidět, jak jsme nový stroj už odzkoušeli včera s Peťou Strubkem, jak jsme na něm jeli a dřeli 180 nebo kolik, až 200 kg, myslím, jsme tam měli. 180 na klasický a 200 na čelní, tak nějak. Výpady, ty tam jsou brutálně těžké, lidka. Hele, stroj je superovej. Čili pokud jde o business, o fitko, tak poslední dny se to tam postaru a od 1.2. to tam bude v novém, ovšem. 1.2. je pro mě, přátelé, jako zlomový datum. Bertiku, sklidni se. 1.2. je, přátelé, pro mě datum, které jakože novej krok, pokud jde o fitko. Věřím tomu, že krok k lepšímu, protože už obě dvě směny budou jako víc takový se do všeho zapojovat, nejenom jedna. A víc se to rozjede, nový stroj, za chvilku oktagon a další nové věci, to se nechte překvapit. Ale víte, co je pro mě prostě hlavní 1.2.? Co prostě, ty vole, kurva. Adame, zdravím tě, Venco, taky tě zdravím. 1.2. totiž budu mít svůj první volný den, svůj první, Bertiku, nech to, svůj první prasečák, Luboš už to ví, svůj první cheat day v tomto roce. Přátelé, je, když teďka streamuju, bez na stole, když teďka streamuju, tak je, kolikátýho je, 20 něco, 26, 20, 26, když koukáte záznamu na YouTube, tak už bude asi kolem února, možná už několikátýho února, ale prostě já teďka, jako, teďka v této fázi, co jsem, tak já jsem ještě v roce 2020 neměl nic sladkého. Měl jsem jakože ochucené pití, jakože sladidla, jo, bez cukru.
Samozřejmě BCAAčka oslazený, glutamin oslazený, jako to je až tak piju, v malé míře, ale piju. A samozřejmě protein, jo, ten je jako lehce oslazený, takže jako aspoň ten náznak něčeho sladkého si jednou, dvakrát denně dám, ale prostě není to cukrový, není to čokoláda, není to Mila, není to Oreo, prostě ani takovýho. A právě kamarádi, prvního, druhý mám prasečák. Já už chystám takový zvěrstva. A asi to natočím, protože ty prasečáky vím, že máte rádi. A těch prasečáků, kolik já mám na svém channelu prasečáků? 6, 8 za celou dobu, že jo, co tady tyhle takový prasečáky mám. A tento rok budu mít prasečák teďka, prvního, druhý a potom myslím, že 8. třetí, čili až za měsíc a 7 dní budu mít další prasečák, ty vole, nevím, jestli to vydržím, ale musím to vydržet, vydržím to. Takže tyhle dva prasečáky určitě si natočím a potom nevím, jestli před soutěžou tam bude aspoň třeba nějaký jako cheat meal, třeba jenom jedno nezdravé jídlo. To nechám na trenérovi a nebudeme kamarádi, nebudeme předbíhat. Teďka já už mám prostě v hlavě jenom jednu jedinou věc. Teď mám prostě v hlavě jenom prvního, druhý a prasečák. Pojedu na Hulváta od půlnoci do půlnoci. Prasečák vychází na sobotu. Prostě vždycky každou první sobotu v měsíci budu mít prasečák. V únoru to vychází hned 1. února sobota. V březnu bohužel je 1. neděle, takže až 1. sobota je až za 8 dní, že jo? Za 7 dní od 1. Čili já už se těším, hej, to budou takový zvěrstva. Já si v pátek hned po fitku zajedu nakoupit do Kauflandu, počkám na půlnoc a jakmile odbíde půlnoc a bude 0000 a bude jakože 1. druhý, tak se tak brutálně přežeru, jak to prase, tak 2 hodinky, do 2, do 3 do rána budu žrat sladky. Pak půjdu spát, to počítám, že usnu jen tak na 2, na 3 hodiny, znovu se nažeru, pak zase půjdu spát. Znovu se nažeru, pak pojedu do Olomouce, zajedu do Mekáče, do Olis, do KFCčka, do Zmrzlinária. Přežeru se jak svině, nakoupím si ještě jednou v Globusu a půjdu domů koukat na filmy. Mám nějaký nový filmy, co jsem pokoupil a budu do další půlnoci, prostě celých 24 hodin jenom žrat. Koukat na filmy, až mě bude špatně, ale bude to stát za to. Je to velice nezdravý, to já, jestli budu natáčet video, což asi budu, tak to samozřejmě zdůrazním, ale já se na to tak těším. Koupelno, zdravím tě, Kraken, já měl palačinky s Nutellou. Vůbec neříkej, vole, abych si Nutellu tak dal. Už jedeš sacharidové vlny, bohužel už jo, no. Jako ne přímo jako takhle vlny, ale jako už ty sachry mám nízko, ale jako forma leze hodně dobře, hodně rychle. A váha už jde pomalu dolů, no. Teďka už mám nějakých 104, ráno jsem měl 103,6, nebo kolik dokonce, teď mám nějakých 104,5. Dobrý. Vypadáš pohublé. Dieta, jako ta huba prostě je pohublá, no. Ale prej se to holkám víc líbí. Tak nevím, no, nevím, co je na tom pravdy. Ale asi jo, než když jsem takový ten kulatej koblich, vole. Těžko říct. Tak, co píšete, přátelé? Gianni Bello, zdravím tě. A čo Grznárová hodinka? Vždy po 18. jedl hočico aj v přípravě. Tak takhle já to zatím nemám a asi počítám ani mít nebudu. Ahoj, jsem tu nový, jak se vede? Ken Sugisaki. Zdravím tě. Vede se přijatelně. Vzhledem k tomu, v jaké jsem fázi diety a tak dále, je to dobrý. Koupelna, Carlos, ty jsi normálně závislej. Nejsem závislej, jen už jsem neměl 25, nebo kolikátý od dneska je, 25, 26 dní, jsem neměl, kámo, nic sladkého v hubě. Ani, já jsem, přátelé, v roce 2020 ještě neměl ani kostičku, ani čtvereček, vole, čokolády, ani jedno Skittles, ani, vole, žvejkašku s cukrem jsem neměl. Prostě nic, víte, jak já, víte, co dělají moje chuťové pohárky, prostě oni čekají na ten cukr. Prostě hej, do Olis, já si nakoupím větrník, indiánka, všechno tenhle bullshit, já se to tak těším. To si nedokážete představit. Jako hele, popravdě, už jsem dlouho bez babi a fakt jako už bych si vrznul jen mezi nama, jo, jsme tady kamarádi, co vám to říkám, jako fakt. Ale to je úplně hovno, to mě vůbec nezajímá, já se chci hlavně najet sladkýho. A prostě kdyby tady vedle mě byla Carmen Electra nebo Salma Hayek, přesně řečeno Salma Hayková, že jo, má český kořený. A tyhle dvě baby klidně naraz, kdyby tady byly, ale na levé straně, jo, z mé strany na levé, ale na pravé straně by bylo jako kokino, cukrový, prostě nějaký ty vole stůl plný sladkostí a já bych věděl, že můžu, tak na ty baby se ani nepodívám, prostě chce, že to sladky. Takže asi tak, no. Pak bych to možná litoval, ale prostě, no asi tak, no. To, aby obchodňáky udělali pořádnou zásobu zboží. Hele, hlad má velký oči, víš, jak to je, jo. Já začnu žrát a pak budu přežraný, bude mi špatně, ale bude to stát za to, jo. A znova zdůrazňuji, je to velice nezdravý, ale jako já vždycky na to upozorňuji.
tak grzný je genetická odchylka mutace jeden z miliona. Jako maybe, no. A ektomorf. Já si nemyslím, že je Filip ektomorf. Ale to nechme být. Nad tebou je postel. Ano, ano. Tady nahoře mám patro a tam je... No, je to spíš taková, to není postel. Tam je to takový, spíš jako místnost. A jsou tam dvě madračky a ještě asi 4 na 4 metry. Tam je to obrovský. Nesmíš, lumpe. Taky opícháš, zas nám nekecej. Ne, fakt bych si vybral kokino, cukrový. I když jako Carmen Electra, Salma Hayeková, to jsou pro mě takové asi sex symboly. Když nepočítám pornoherečky, jo, ale o tom se nechci bavit. Jako. Bych se zasněl úplně někde jinde. A stejně bych si vybral to cukrový. A nebo to cukrový na těch babách. Tak, co píšete? Mně je 19, nikdy jsem ještě neměl holku, jsem introvert a autista. To jsem se asi neměl pozasmát, ale je to vtipný. Hele, já jsem měl babu taky celkem pozdě. No vlastně ani ne, ale však, hele, však, kdo si počká, ten se z lesa ozývá, jo? Nebo tak nějak se to říká, kámo. Není kam spěchat. V tvé kůži bych si dal jako první borůvkový knedlíky s tvarohem. Ty vole, to mě třeba vůbec neláká, navíc tvaroh já mám na noc, jo. Já první, co asi nejvíc, hej, mě nejvíc asi láká ta Mila, anebo ta Romance, taková ta, ten oplatek, jaký umí se čokoláda, to mě láká nejvíc, ale asi Mila popravdě teďka vede. A nebo Větrník, ale z Olis, prostě, jo. Kdo měl někdy nějaký dortik nebo něco z Olis, to je prostě asi nejprestižnější, jako nejprestižnější cukr, nebo jedna z nejprestižnějších cukráren tady v Česku. A oni mají jako Větrníky, Indiánky, dortiky, ale všechno mají jako domácí, to se vůbec nedá srovnávat s tou klasikou a já to chci. Luboš, kolik typuješ, že na ten prasečák dáš kalorii? Hele, popravdě, jako kolem těch 10 000 to bude. Jako já si myslím, že fakt jo, já jsem to totiž jednou počítal a jako byla to úplně raketa kolem, já nevím, jestli 7-8 000 a to jsem ještě, a to jsem měl už nějakých 96-8 kilo, teď mám nějakých 104. Jo, já nevím, ale myslím si, že ta desítka, desítku to bude okupovat, jo, což jako je hrozný masakr, když to vezmeš. Navíc ty sladky pití a tohle je. Tak. Bobby SK, zdravím tě. To jsou ty citronky v Praze. Ne, Olis je řetězec. Prostě nějaká společnost, nebo já nevím, jak to nazvat. A oni jako pečou dortiky, domácí, cukroví a tak dále, jo, ale jako oni jsou fakt jako prestižní. Oni jsou po celé republice, nebo oni, není za stolik, jo, je to v Praze, v Brně, v Ostravě, v Olomouci právě, Olis. Myslím, že je to, já nevím, jak se to přesně píše, jestli je to O-L-L-I, něký I-S, Olis, tak nějak. A to když si jdeš na internetu a podíváš se třeba na ty fotky. Já jsem tam měl Větrník a to bylo to nejchutnější sladkost, co jsem kdy v životě jedl. Takhle ti to řeknu, kámo. Jo, sice to stojí teda stovku, myslím, že 90 korun to stálo. Ten Větrník, ale byl celkem velký, jo, ale 90 korun. Takže jako tam necháš 5 kg úplně v pohodě, jo, jako za chvilku, ale prostě stojí to za to, kámo. Karol Svaněk, zdravím tě. Vagus Boy, já vím, co myslíš ty, to v té Praze, ty citronky, nebo to jsou ty specializované obchody, ale tam je to normálně, tam jsou taky kokina, všechno tohle, ale tady Václav asi hodil, ano, píše se to O-L-L-I-S. Olis.cz a to je prostě největší brutus, přátelé, to je největší. Mě mohlo napadnout, o čem se jako dneska budeme bavit, jo? Protože já v té hlavě fakt už mám jenom prostě, ať už je sobota, ne, ať je pátek 23 hodin 55 minut a já už to tady mám před sebou nachystaný a jo. Každopádně, kamarádi, hele, máme plus minus půl hodinku, jo? Pokud chcete, nadhoďte jakýkoliv téma, cokoliv. Ask jsem, prosím vás, natočil. Mám ho ještě v mobilu, takže já ho možná dneska přes noc nahraju na YouTube a dejme tomu třeba v úterý ve středu by Ask mohl být, jo? Nebudu nic slibovat, ale takhle nějak bych si to představoval. A ano, jste šulení, protože, no polovina ne, ale třetina otázek v Asku se samozřejmě týkala, jak to já mám teďka s babama, jo, a tady tyhle věci, což ale já chápu, prostě se na to ptáte, takže jsem tam na něco i takového odpověděl, jo, a Ask, prosím vás, bude, jo, já vím, že on už se natočil, už je natočený všechno, už ho nemusím vydat, já se omlouvám, že to tak dlouho trvá, ale další Ask zřejmě bude hnedka začátkem února, jo, čili hnedka ten další týden, hnedka něco bude, jo, takového.
Tak, trochu na jiný téma. Máš nějaký názor na ten koronavirus? V Číně to vypadá jak v post-apo. Hele, dobrá otázka, dobrá otázka. A já to řeknu úplně jednoduše. Já díky tomu, že mám teďka O2 TV, tak se každý den dívám zpětně na televizní noviny. Prostě chci vědět, co se děje ve světě, u nás a tak dále. A hele, má to velice podobný příznaky a ten start a tohle všechno jako SARS. Jen zatím neumřelo tolik lidí jak na SARS, což je dobře, jo? A tady tohle. A je potřeba si uvědomit, že třeba na SARS do dneška není lék. Jo? Ono to prostě nějak přišlo, vzniklo a zase to nějak jako odstoupilo, nebo já nevím, jak to říct. Takže já pevně věřím a doufám, že to takhle bude i tady s tímhle, jak se to čte, s tím koronavirem. Jako sranda to samozřejmě není, ani zdaleka, ani v nejmenším tady si tady v tomhle dělat legraci je jako špatně. OK, černý humor, spousta lidí ho má rádo, já zase jako mám rád černý humor, ale jako hraničně, jo. Čili jako není to prdel a bohužel už je to i v Evropě, takže je potřeba si dávat pozor, zatím se to netýká nás tady Česka, Čechů a snad ani nebude. SARS ale mělo pár Čechů, že ano. No, takže tak, no, prdel je, že já mám kamarády, přímo tady z Mohel nebo tak, se kterýma se vydám, co jezdí do Číny. Prostě jako fakt, jo, takže tak. No, takže snad tam teď nepojedu. Nekoukal jsi někdy na seriál Půjčovna Masa? Má smysl koukat, nebo je to blbost? Neviděl jsem, nemůžu soudit. Vágusboj, teďkom teda jedeš vesně s masory, že? Ne. Jedu maso, hlavně krutí, vepřový, hovězí a hodně ryby. A jedu hlavně brambory. Rýži mám pouze každý čtvrtý den, jako nasycovací den. Jo, jinak jedu brambory a hodně zeleniny. Takže tak, no. Jak probíhalo předání starého bytu? Vrátil ti majitel celou kauci? Ježiš, to už je hodně dávno, každopádně v rychlosti zkráceně úplně v pohodě. Jo, všechno bylo v pořádku. Byt byl jako netknutej, protože prostě psi, když už něco kousali, tak jako kousali stůl nebo takhle, což bylo moje, jo, to se odneslo. Čili úplně v pohodě a vrátil kauci. Jo, sice teda až jako za 3 týdny, jo, ve smlouvě měl napsáno do 4 dnů nebo do 2 dnů dokonce. A to je prdel. Vrátil, všechno v pohodě, všechno v pořádku. Není vůbec co řešit. Tak, nejsou války, je potřeba snížit populaci. Jak jinak nenásilně? Hashtag konspirace. Hele, to je spíš o tom, jak teďka byla i ta Austrálie, jo, teďka tam jsou zase povodně, jak prší, že jo. Dobře, i slovo si nebudem dělat srandu. Každopádně, kámo, říká se, že jako matka příroda se brání, jo, ale hashtag konspirace jako velký hashtag, velký hashtag prostě konspirace, jo. Nazdar, ako to máš s Peťou, už dlouho nikde nebyla. My už spolu s Peťou totiž už dlouho nejsme, čili už asi ani nikde dlouho nebude, jo, takže tak, kámo. Venca, jako nedivím se, když jsem dneska viděl tu rybí tržnici, hygiena jim tam nic moc neříkala. Tohle je těžký, jo, prej pacient zero to chytl někde tam, někde na nějaké tržnici, jo, nebo z něčeho takového. Hele, to je těžký, jo, jako, hele, dobře, já ti ven co krásně odvětím, jo, tohle je pravda, na druhou stranu si vem tady některé části města, kde jsou nějací spoluobčané, rozumíš, jako spoluobčani, rozumíš, a vem si, jaká tam je hygiena. A jsou zdraví jak řípí. Mají asi imunitní systém, ty vole, jo. Chápeš, co tím chci říct? Čili, jako hele, do dneška se třeba přesně neví, jak jako vzniklo AIDS, jo. Ta největší teorie je, že AIDS vzniklo, nebo AIDS vzniklo jako z opice, a to jako jestli někdo nějak skřížil lidský DNA, se dělali nějaký hnusný pokusy, jestli opice může, já nevím, jestli lidské DNA do opice, nebo opičí DNA do člověka, něco s těhotenstvím takový, úplně takový, nebo s oplodněním dokonce, jo, a takhle prej vzniklo AIDS, jo. Jo, prostě, to je na mě moc ožitý téma, já nemám cukry, přátelé, v sobě vůbec, takže až do streamu, tak si půjdu udělat lososa, na toho se těším a půjdu si asi objednat to Divinity 2, já se rozhodl, si udělám radost zase. Tak, wow, tak to mi je líto, jsem myslel, že se máte rádi. Hele, my jsme se měli a máme rádi, ale prostě asi to nemělo budoucnost a Peťa potřebuje chlapa, co se jí bude věnovat víc, než jsem se jí mohl věnovat já. A i skrz děti a všechno, čili proto dopadlo takhle, my jsme se nerozešli bez lím, to vůbec ne. A to je život.
Takže tak, kámo, jako jo, v pohodě, a říkám, hodně se na to ptali, jo, já jsem teda se přiznám, že tyhle otázky jsem do Asku, do otázek odpovědí vynechal, co se týkali přímo Peti. Nevynechal jsem ty, kde se teda ptali na babi a takhle, zase dobře, ale jo, ale to je realita, jo, takhle to je a prostě to je život. A oblíbený film na toto téma, Nákaza nebo něco podobného, jasný, počkej, někde, kde je ten Dustin Hoffman a ještě někde, ty vole, já si teď nejsem jistý, jak se to jmenuje, někde tam, kde onemocněla, myslím, ta Gwyneth Paltrow, nebo jak se jmenuje, sorry za tu vyslovnost. Já jsem teda tyhle filmy nikterak moc jako v životě právě nesledoval, jo. Ale teďka byl nějaký novější, že to bylo i v televizi, byl novější rok 2007 nebo 5 nebo tak nějak. A jako ten byl dobrý, ten byl dobrý. A tam hrála vlastně ta z Titanicu, ne, tam myslím i hrála. Ne, tak nějak. Ale já se přiznám, že tady tyhle filmy se nikdy nějak nevyhledával, jo. Takže tak, kámo. Válka je horší, že jo. The Real White Wolf, tyjo, ty, počkej, nejseš Konk, ne? Nebo, ne, počkej, z toho, jak píšeš, tak nebudeš Konk, nebo, ne, ty jsi Slovák, dobrý, a trošku jsi mě vyděsil teďka, jako v dobrým, jako, nebo, no, nechme to bejt. Válka je horší, přesně tak, já si musím nechat udělat ty trička tady s tímhle a začít je prodávat, protože to se chytlo, jak si mě to, válka je horší. Taky v tom filmu hraje právě opice. Aha, tak jako hele, opice hrajou přece i ve filmu 28 dní poté, jo, kde vlastně ta zombie nákaza vznikla taky z opic, že ano. Jo, čili opice vlastně asi opice vlastně budou moct za ty vole za konec našich životů, nebo já nevím, ty vole. Ale jo, a i 28 dní poté ten zombie virus vznikl z opic. Ty vole, ty opice jsou takový kurvy. Jsou se v těch filmech, ty vole. Přitom opice mě přijde úplně nejvíc hodný, takový kámošky. A jako z gorily zase bych měl jako respekt. Vážně. Ale ty filmy přesně nevím, jo, přesně si nepamatuju, no. Každopádně tohle je takové těžké, složité téma, jo, přece jenom, myslím teďka, tak ten korona, nebo kormorán virus, nebo jak se to jmenuje, koronavirus, a tady tohle, jako není to sranda. Na druhou stranu, tyhle, jak to říci, to je to, že já jedu naživo, víte co, takže si občas musím dávat pozor, co říkám, že už to nejde vzít zpět, ale tyhle epidemie, nákazy a tohle všechno nás doprovází celou historii, jo, ne přímo tohle, ale dřív to byl mor, černý kašel, ty vole, španělská chřipka, jo, a to byly randály, a ty vole, a jak se proti tomu bránit, jo. Když ty vole byly přemnožený tady ve středověku v Evropě krysy, a když je kousla krysák, prostě umřel, protože měla ten mor, nebo co oni měli, nebo něco takového. Krysy měli mor, nebo černý, nebo něco černý, já si myslím, jo, ale to nebyla prdel, vole. A tak dále. Prostě tohle nás doprovází celou historii, vždycky jsme se z toho dokázali nějak dostat. Jo. 28 dní poté bylo super, tehdy se na tom byl v kině. Lubo, to už jde vidět, jak jsi starý, protože, bez urážky, protože já když jsem viděl 28 dní poté, tak to mě myslím bylo kolik, 12 let, tak nějak, takže by mě ani do kina nepustili, ty vole. Ale ten film mám rád, hlavně teda jedničku, ty ostatní díly taky jsou dobrý, ale jedničku fakt zbožňuju. Ta je tak jako temná, škaredá, nepříjemná, suprová. Ty vole, dlouho jsem to neviděl, sám to zase budu muset podívat, že to je suprovej film. To je suprovej film. Jak mu na té benzíně nebo kde kapne ta kapka krve do toho voka, ne? To si pamatuju do dneška úplně, co ne, úplně jak jsem to hltal žádky, ještě jako dítě, že já to. A to je peckovej film, ty vole, hodně dobrý. A teďka mají prej Japonci pár dobrých nějakých zombie hororů, nebo já nevím, jestli přímo Japonci, nebo jako Korea, nebo Bertiku, nebo tady tíhle, jo, to bych kecal, ale no, takže tak. V Indii je, myslím, uctívají ty krysy a dávají jim tam pít mlíko. Neuctívají náhodou v Indii krávy, kámo? Nebo jako krávy krysy? Nebo to uctívají asi někde jinde? Já si teď nejsem jistý, ale tak je to dost možný, jo. Co si budeme povídat o náboženství, taky občas... Nebo některá náboženství jsou jako... Aspoň pro mě, kdyby těžce pochopitelné, jo, ale... Občas si uvědomuji i já sám, což je taky vtipný, že věřit v něco je lepší, než nevěřit v nic. Vagus boj, Bertiček. Jo, čili
já věřím. A víte, v co věřím? V sebe už. As. Byla hláška dobrá, ne? Věřím v sebe. Jsem včera zkoušel ten novej stroj normálně a dívejte se, počkejte to ještě vidět. Jo, tady, ale až tady. Jak, ono to jde blbě vidět, ale jak jsem moši pohmožděnej. Ale zase ten novej stroj, kdo neví, podívejte se na Instagram, na Instastories, nebo tam už to asi bude mizet, na Facebook, na Apollo Gym. A rovnou dejte, to se mi líbí. A i na Instagramu, dejte Apollo Gym, to se mi líbí. A tam ten novej stroj a jako super. A 200 kg jsme se tam naložili. 180 a myslím na čelní 200, no, nebo tak nějak. Mám rád zvířata, ale taky je rád jím. Ty vem, co jako pozor, já miluji zvířata, tady mám smečku psů a tohle všechno, ale jako nikdy nepřestanu žrat maso kvůli tomu, že mám rád ty vole zvířata. Prostě kus masa značky Klasa prostě musíš mít a musíš jíst. A teďka jak připravě na závody v kulturistice to... No, přesto nejde vlak. Přátelé, musím zaklepat, Dejzinka už je dobrá. A Maxičku, kurva. Dejzinka už je dobrá. Kdo neví, tak ona byla v úterý na operaci, na kastraci. A musím teda říct, že jako do soboty, už včera to bylo lepší, ale do soboty ona byla hrozná. Ona jenom ležela, kňučela, jako pokňukávala tohle, úplně bez života. Hej, co mě to koušeš, ty kurvo? Úplně bez života, jo, prostě taková jakože smutná to. A dneska už konečně lítala, už včera, a dneska už lítá tohle. Má to pěkně zahojený, ve čtvrtek jdeme na vytažení jizvy, je prdělku, vytáhneme. Teda vytažení jizvy, no, chápete mě. Vytažení stehu, že ty moje prdělko, teď jo. A už to bude dobrý. Hej, Maxine, kde seš, kurva? Tě psi mi skáčou na stůl. Prostě mám psi na stole. Sledoval z Konora, sledoval, vstával jsem kvůli tomu odjuhy, až to bude trvat 40, další pes, ještě tady vystavuje prdel. Kdybych věděl, že to bude, vole, trvat 40 vteřin, tak asi nevstávám, ale jako krásný zápas, no, rychlej. Takový, vole, ty vole, kiki, kopance, vole, tím, kopance, ty vole, ramenem. Ale, co si budeme povídat, jako fighter, vole, asi ví jak na to, no. Psi taky, zvířata, tak co, přesně tak. Ty snupičku, ale kámo, nechceš slíst náhodou. Asi ne. Kolik si platil za kastraci, jestli se můžu zeptat. Hele, my jsme Dejzinku nechávali, kromě té kastrace, ještě i očipovat. Jo, sice teda pozdě, ale byl jsem tak domluvený s veterinářkou, že to uděláme v jednom. Ať ju netrápíme, tak jak bude uspaná, takže se rovnou vydá i ten čip. A dohromady to stálo nějak 3200 něco. 3260, myslím, korun, nebo tak nějak. Jenže mám 5 psů, každýho psa očipovat, kámo, no to... Ty vole, to jako peníze teď lítali, vole, co si budem povídat. Jo, ale to musí být samozřejmě. Zákony je třeba, nebo ne je třeba, ale je nutno dodržovat. Takže se dá nic dělat, no. Tak, a co tvůj zdravotní stav? Nic nebolí? Kurva, Lubo, popravdě mě začaly bolet spodní záda. Já musím zaklepat, že ne moc, ale trošičku je cítím. A dneska mě v nich tam jaksi tak divně píchalo, ale zatím mě to teda neomezuje ve cvičení jako vůbec, ale začínám trošku cítit, ale věřím, že to zregeneruje. Že jako, který mám volný den, v sobotu budu mít prasečák, to budu jen žrat jak do prase, takže se nacukru, snad to bude dobrý. Jo. Jestli je to fakt přetrénovaný, nebo možná jsem se blbě pohnul nebo něco, že techniku při cvičení si fakt hlídám, a i když mám těžké váhy, když jedu těžší dřepy, těžší přitahy, tak fakt jako ty záda si hlídám, co to jde. Takže no, snad tak, no. Uctívání ty krysy, no. Jo, už to vidím, no. Je to možná, to je spíš než nějaká sekta, ne? Nebo něco, ty vole, nějací krysí lidé, ty vole. Ti, ne, reptiliáni. A ten spánek furt špatný, čili ty suplementy asi na hovno, co? Lubo, spánek je furt špatný, ten melatonin, dávám 2 tablety a mně přijde, že někdy mi to jako pomůže a usnu, někdy ne. A já třeba usnu na 3 hodiny. A já jdu spát třeba, vole, já jdu spát třeba ve 2, jo, a usnu, dám si ten melatonin, usnu, a třeba o 4:30 v 5 jsem vzhůru a už prostě nezaberu. Tak si udělám snídaní, jdu se psama a pak třeba zase usnu odpoledne, pak třeba usnu od 10 do 1, jo. Takže já třeba spím třeba 5-6 hodin, víc ne, ale na dvakrát, třeba po 3 hodinách necelých, jo, což je na hovno prostě.
bojuju s tím a občas jako se mi zadaří a někdy spím třeba 5 hodin v kuse, ale málo, ty vole, málo. Ale já to tak mám vždycky každou dietu, ale bohužel teď to mám brzo, protože jako je konec ledna a já mám soutěž až v polovině dubna, čili to je furt únor, březen, duben a to já mám ještě jako 3,5 měsíce do soutěže, víc jak 3,5 měsíce do soutěže. Jako před minulý rok a minulý rok, nebo 2017, takhle ještě před 2017 a 2018, ještě v tomhle období já jsem se ještě ani na tu soutěž nezačal připravovat, ty vole. A teďka už mám formu, vole, jako už to vypadá, už je to žilna, ty vole, vysekaný fakt jako slušně. Samozřejmě, že to není na závody. Ale jako, hele, popravdě, kdybych chtěl, dneska je 26. že, myslím, ledna. Já vám říkám, že kdybych chtěl, tak 15. února můžu jít na prkna, už bych se připravil. No, ale jako o to nám jde s trenérem, s Filipem Grznárem a uvidíme, co to se mnou prostě udělá, ty jeho zázraky. 100% mu věřím a to bude dobrý, no. Honza a peptidy, pociťoval nějaký vedlejší účinky? Hele, Honza má s peptidama tak malou zkušenost, že nemůže soudit, jo. Jo, krakene, to fakt, jo. Víš co, ať už Honza nebo já, když už o něčem mluvím, tak fakt vždycky mluvím o tom, co fakt jako můžu říct. Jo, co mám ty zkušenosti, mám načteno a hlavně ty osobní zkušenosti, čili jo, v tomhle ti fakt neporadím, kamaráde, protože by ta jakákoliv má rada, cokoliv, Berdíku, jakákoliv má rada, cokoliv, prostě by nebyla adekvátní. Není tam náhodou výjimka na psi, co mají udělaný čitelný tetování? Ježiš, to nevím, je to možný, ale já mám všechno jako mladý psi, jo, Bertík má 3 roky, Maxik 2,5 a jinak tady rok a půl a tak, takže to jsou mladější všetci, víš co. Na spaní joint od Czech Virusu nebo Marianku? No tak jako jestli myslíš takovýho jointa, tak jako, ale bohužel já nehulím, no. Já takový prostě drogy neberu. Ale jsou těžno do pingos, přesně tak. To je stáří, já to mám i bez diety. Ty vole, jako Petr 81D, jako možná máš pravdu, na druhou stranu mě je 28, vole. Kurva, to ještě přece není stáří, ne, v prdele. Je fakt, že se sedím na 65, jako to uznávám, ale jako příteli, jako mě ještě netáhne na 40, ještě, táhne mi furt na 30, ty vole. Takže jestli je to tím, no, tak co já budu dělat, ty vole, až mě bude třeba 40, jako až mě bude fakt 40, no. Buď už budu mrtvej, nebo se probudím ráno živej. Nebo něco takového. No nevím, kámo, nestraš, ale já to mám vždycky ty diety, jenom mně přijde, že to mám každou dietu horší a horší. Což je na hovnu. Že 2017, ty dieta, to si pamatuju, to jsem měl až těsně před soutěží. 14 dní před soutěží jsem nemohl spát, OK. 2018 jsem to měl tak měsíc před soutěžou, že jsem s tím tak nějak bojoval. Chvilku hodně, popravdě. Jsme měli přece i ráno brzo streamy a tak dále. A teďka, vole, to mám, ty vole, 4 měsíce před soutěžou. Prakticky, co jsem začal tu dietu, tak mám problém s tím spánkem, vole. Tak si říkám, jestli se budu v budoucnu někdy připravovat na další soutěž, tak už asi nebudu spát vůbec, vole. Nebo nevím. Mě by zajímalo, když jsi byl mladší, jestli ses pořád porovnával se svýma vrstevníkama, že jsou třeba větší než ty, nebo jsi byl lídr ty. Ale já jsem byl většinou ten lídr, jako jo. A co jsme chodili tady po Mohelnici jako cvičit, tak tady byli pár řízků, kteří jako byli udělaní, ale ty byli o hodně starší než já, co byli jako větší než já. Jo. Takže tak, no. A je fakt, že pak, když jsem třeba zajel do Žďáru na Cázavu, že jo, s Vláďou Pajíčem, kdy mě trénoval, tak tam třeba byli, co byli ve věku jak já a byli větší, jo. A pak samozřejmě zapneš Facebook a tam je nějaký Vogel, co je o 5 let mladší jak já a o 10 kg svalu má víc než já, jo, a tak dále. Čili jako tady tohle si umím srovnat v té hlavě, to jako není problém, ale když se bavíme fakt jako takhle jako děcka, to začátek cvičení a tak, tak to jsem byl ten lídr, to je pravda, no. Chystáš se něco do kina? Lubo, jestli neusnu v tom kině, tak chci jít rozhodně na to 1917, na to chci jít na 100%. Teďka někdy taky bude to Tichý místo 2, že jo, jako určitě jo, určitě jako chci. Já rád chodím do kina, to víš, takže určitě budu chodit do kina. Ale teďka v té dietě je to náročné, no.
Že třeba když jsem byl v kině, já vždycky, když jsem totiž v kině v dietě, tak jako bojuju s tím, abych neusnul. A třeba na Godzilla jsem usnul, ale to bylo i tím samotným filmem. Jako na jedničce, na té dvojce jsem taky byl a ta už se dala trošku víc. No, takže tak no. My chlapi zrajem do krásy, věk je jen číslo, Venca 29 let, správně Venco, hele, to, co jsi teď kámo napsal, pod to se ty vole podepíšu. To je tak krásně řečený, že to nemusím nikterak rozvíjet nic, prostě, kdybych to neřekl. Chlapi zrajou jak víno, jo? Začneš stárnout, prostě vrásky tohle, to se babám líbí, Bertík se tady honí ptáka. Bertíku, co děláš? Co děláš? Jsi aspoň hon někde tady, ať tě nemusím vidět, ne, když nejsem doma. Troubo. No. Tak, jo, to jsem četl. Luba, 37 let a jsou furt škaredé. A ještě morávák podle toho, jak píšeš. A jsou furt škaredé. Hele, jako zas Lubo, to zas jako pozor, já se třeba sám sobě taky nelíbím. Jo, třeba ve ksichtě se sám sobě jako nikdy nelíbím. A třeba postavově se sám sobě líbím třeba jako před soutěžou. A to se zas necítím, vole. Zas cítím, vole, že umírám, že tohle, ale jako když se dívám na ty fotky, tak jako řeknu OK, jako není to špatný, jo. Jako nechlubím se, ale jako sám sobě si to řeknu, no, zas pozor. No, takže tak, kámo, no. Tatarák 20 je to val. Zvláštní nickname, každopádně dobrý, jestli jako dobrý den nebo dobrý večer, tak je taky zdravím, kámo. Velice zvláštní nickname, ale jako proč ne? Co občas říkám, tady někteří, co mají ten nickname, jako jak na to přijdou. Václav 90, jasný, chápu, Vágus boy, no. Budíš, když to je taky takové. Když to je taky... Vágus boy, jo. Prostě Vágus boj, ty vole. Jako, když se taky zamyslíš, tak vlastně každý druhý nickname je tady úplně v prdeli, jo. Tatarák 20 je to vál, vole. To je zase co, kurva. Ale jo, aspoň se pobavíme. Hele, přátelé, kamarádi, aspoň se pobavíme. No, hele, dáme ještě tak těch 5 minutek, jo. 5 minutek a já půjdu se osprchovat a Peťa Šile, Peťo, zdravím tě a vaří to takový. Každopádně, jak jsem řekl, je to vlastně poslední týden, ani už ne, je to vlastně posledních pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, posledních 5 dní, co fitko pojede, kdyby postarený, když už tam třeba ten novej stroj máme. Jo, a strašně se těším na tu novou změnu. A tady tohle nejvíce samozřejmě těším, až nám přinesou Octagon, i když teďka ten novej stroj tam ve fitku, ten budu sakra využívat, to jako jo. Ale úplně jsem takovej, i když tu energii nemám, tak aspoň nějaký ten náboj, že zase bude něco, nebo ne, jak to řeknu, že to půjde tím směrem, kterým chci. Jo, tak to mě hrozně těší. Fakt to mě hrozně těší. Když mám v hlavě furt toho prvního, druhý, že budu žrat sladký, ale i prvního, druhý, jo, že to fitko zase půjde tím směrem, kterým chci. Tak z toho mám radost. Hele, tatarák vybodnul, ale ne teď na noc. Souhlam. Hele, já tatarák celkově moc nejím. Skoro vůbec. Ne moc, ale skoro vůbec. A tatarák je samozřejmě těžký, jo. A samozřejmě na trávení je to vražda. Jo, syrový maso, že jo, tohle. No, jako, když jako myslím. Jo, čili tatarák jako není úplně prdel, kámo. Adame, zdravím tě. Kolko stojí pernamentka u vás? Tu je za 30 Eček. Já to nevím, neumím přepočítat, ale my máme permicu na měsíc za 900 korun, jo, tak nevím, kolik je to Eček, ale to bude taky tak nějak, to bude kolem 30, ne? No ne? Já nevím, no tak nějak. Prostě, já ten přepočet, já bych musel zapojit hlavu, to se mě nechce, kámo. Když 1 euro je teďka kolik, 23, možná ne, 25, 22, já vůbec nevím, kolik je teďka 1 euro, proč bych to taky potřeboval vidět. Tak když 1 euro, no, takže 10 euro, kdyby 25, to se dobře počítá, takže 10 euro bude 250, nějakých 7,50, tak to my máme asi permicu za nějakých 35 Eček, no tak nějak, asi, nevím. Kdyby jsi přijel jako ze Slovenska a koupil si permicu a zhodil. To je skoro rovnako plus minus, jo, jasný. Aleši, zdravím tě, v pohodě, Aldo, však o nic nejde, kámo. Ty teďka jak jsi ve Valhale, nejseš aktivní, Aldo, jak to? Ty
ty si to jen čteš a vždycky kroutíš hlavou, nebo šoupeš nohama a sedeš na to, že? Ale všiml jsem si, že teďka až tak moc nejseš aktivní ve Valhale. Jinak nevadí, já už stejně teda za chvíličku budu končit, ale nic se neděje, příteli. Aldo, tobě odpustím, však mě znáš a tobě odpustím, kámo. Celkově ty ceny ve fitku, jako máme, takovej prostě standard, jako jaký je. Průměr celorepublikově, jo, prostě. Takže tak. A stejně, když se na sebe díváme, až se oholíme, už začínám vypadat v té tlamě zase tak jako strhaně, že? Přesně tak, ale vše mám v merku. Já si myslím, Aldo, že ty seš takovej ten tichý pozorovatel, co vždycky jako zasáhne v ten pravý okamžik, jenom jako když ví, že trefí střet, vole, jo, tak seš ty, no. Čo je dobré takto na večeru po tréninku? Nevím, jak to myslíš, jako jestli jídlo, tak když docvičíš, tak si dej protein a pak půl hodinky až hodinku na to, když to jako není zase tak důležitý, jak úplně ten čas, ale dej si protein, no a potom si dej maso s rejžou nebo s bramborama. Klasika, tam, tak co tam chceš vymýšlet. A návštěvnost po novém roce jaká? Už to opadlo. Zatím se to ještě drží. Většinou vždycky ten jako leden je třeba o tu třetinu jako vždycky lepší, jako než je ten průměr, to je jasný. Možná i víc. Ale jako byly dny, kdy bylo úplně jako nesmysly, narvaný, až jako spíš to bylo blbý. Jo, ale celkově jako ten prostě nový lidi, jo, to je jako jasný. Ty, ne jako takzvaní ledňáčci, jo, nebo to poznáš, až přestanou chodit, jestli to teda fakt byli ledňáčci. Ale jako jasný, fitka vždycky jako v lednu i v tom únoru jsou ještě jako lepší, jsou to ty silný měsíce. No, takže tak, no. V Bratislavě stojí permice i 50 euro. Tak to už je na fitkách, jako víš co, jsou nějaký prestižnější fitka, nebo fitka, co máš na patra, máš tam obrovskou kardiozónu, obrovskou činkárnu s workoutem a s workshopem a jako, že můžeš dělat crossfit tam a pak další místnost nebo halu, kde máš ty vole miliardu strojů, tak si můžou jako dát vyšší vstupy a vyšší permice. Jo. Třeba hele, tady kousek od nás v Olomouci je třeba nejnavštěvovanější fitko v Olomouci je InFitness, tam je vstup 80 korun. Levňoučkej, hodně levňoučkej, a možná i pro tam chodí nejvíce lidí. Jo. A hned přijde třeba i v Olomouci je Nutrient World, a tam je vstupný 200 korun, jo. Čili to si vem, že jednou a půlkrát tolik, jo. Takže můžeš jít do fitka, který je fakt velký, obrovský a stojí 80 korun, anebo kousek vedle, kde je fitko a stojí 200. Jako to mně přijde úplně markantní, razantní, brutální rozdíl. A lidi stejně chodí tam i tam, jo. Tak je to Olomouc, jo. Pátý nebo kolikátý největší město v republice, tam ty fitka, pokud jsou v něčem dobrý, jak se uživijou. A třeba vidíš takový brutální rozdíl, ty vole. Jo, a funguje to. No. Vašek Mráz, tento rozjel s klukama, videa jsou dobrý. Omlouvám se, nevím, o kom mluvíš, nebo nevím, co myslíš, Vašek Mráz. Když mi to neříká. Já mám crossfit a no já moc crossfit nesleduju, se přiznám. Je to, nic proti tomu nemám, ale jako osobně mi to nic moc neříká. Jo? Ale jako, proč ne, proč jako nedělat crossfit? Jenom já bych ho jako nechtěl dělat, já mám radši tu kulturistiku a jako to zvedání pořádných váh nebo účelově nějak, jo, ale crossfit, jako proč ne, no. Mně stačí bench, klec na dřepy, osá, železo. Adame, tak to jsi stará škola, to jsi old school, vole. A i takhle to jde, kámo. S asistentkou, která ti po tréninku umije záda ve sprchách, to bys měl mít. Tak jako to bych já chtěl mít. No, jen pro sebe, jako třeba. To zní vynikající, ještě by mě pak mohla navařit, vyvenčit psy, uklidit, jako to zní ale dobře, jako. To zní dobře. To by som chodil na trénink a i do Česka, hra za čas. A oholit záda, přesně tak, jo. Záda si neoholím, bohužel, no. No, chudák maminka mi musí holit záda. No, to je život, no. Každej má něco, že ano, přátelé. Každej má něco. Hele, je 21 hodin. Streamujeme tady nějakých necelých 40 minutek a pomalu se budeme loučit, jo?
chvilku jsme pokecali a já jsem zase rád a vždycky fakt vám musím na koncu streamu poděkovat. Já vždycky, jak mám to šrotování, cokoliv, když říkám, myslím hlavně na to sladký, jasný. Tak ale přece jenom, že vždycky jako tak na chvilku vypnu. Jo, na chviličku vypnu a my ale totiž už dneska jedeme od 8.10 nebo od 8.15. Jo, už jedeme celkem dlouho. Nebo dlouho, jako dneska jsme začali brzo. Většinou ty neděle začínám o půl nebo třeba o 3/4, jo, většinou kolem půl. Jo, takže tak. Ale jako ještě jednu otázku ještě můžete. Už. Inflame si pořídil předplatné první úrovně. Už 9 měsíců. Inflame, kámo, díky moc. Nesmírně si toho vážím za takovou podporu. Z toho vlastně, co mi tady chodí, to předplatný, když to je jednou za 3 měsíce nebo kolik, že tady. Tak ale z toho si teďka objednám tu Divinity, což je old school RPGčko, kde teďka na PlayStation vyšla čeština. Divinity 2, nevím, jestli to jmenuje Divinity 2 Original Sin nebo tak nějak, ale je to prostě jako obrovský RPGčko ze staré školy, jo. To takový to, prostě to RPGčko, kde musíš přemýšlet, to strategicky, ne jako hit and slash, diablovka, ale jako fakt takový. No, těším se na to, ty vole. A Inflame píše, ještě jednou teda Inflame díky a píše, víš, že umřel teď Kobe Bryant, kdo to je, ty vole. Vím, že umřela Jolanda, vole. Teď to čtu, tragédie. Kurva, kdo to je, budu za debila, já se omlouvám, ale mě to jméno něco říká. Jako sportovec nějaký jasný, Cooper. Nebo ne sportovec? Slavný basketbalista? Mně tady vyskočilo, slavný basketbalista. Jo, už asi plus minus vím, Kobe Bryant. Jsem ho viděl někde v nějaké reklamě nebo něco. Nebo nějakou takovou blbost. Počkej, to jako vážně, on umřel, že spadl z helikoptéry, omlouvám se. Takže já jsem piča, spadl z helikoptéru. Ty vole, jako Harrison Ford, ten padá s tím svým letadýlkem furt, ale vždycky nic se mu nestane, vole. Tak to je masakr, ty vole, To je v prdeli ta zubatá, to poslední roky řádí pěkně. To je bohužel život, no, to je furt, no. A občas nás někdo opustí jako takhle nečekaně, mladej, jo, a tak dál. Ty vole, spadl z helikoptéru, taková smrt, ty píčo. Tak umřel vlastně i ten, ne? Tak umřel i Colin McRae, ne? Že jo, ten ty vole jezdil relíčka brutálně tam na těch úzkých ty vole silničkách, hned vedle silnice ty vole stromy, tohle on tam jezdil ty vole 160, 180 rakety a nikdy se mu nic nestalo. A pak se taky myslím, že zabil ve vrtulníku, ty vole. Jo, teď jsem to chtěl napsat, no, Colin McRae tak umřel, to si pamatuju, a to už je kolik? 12, 15 let zpátky. Ty vole, život bohužel, no. To teda tenhle stream nekončíme moc veselé, na to, jak jsem na začátku tady blábolil, jak se těším na sobotu, na cheat day, na prasečák. Mám to zdokumentovat? Asi jo, že ten prasečák. Mě na ty videa se baví dívat jako i zpětně, a to ne, že já bych sledoval svoje videa, ale vždycky, když se chci inspirovat nebo takhle, tak jako tam se jeli pumelenice, no. Ty prasečáky, jako zdokumentovaný, jak jsem vždycky čekal na půlnoc, už nachystaný, vole. A jo, to mělo něco do sebe. Jenže já teďka budu muset udělat to, přátelé, že já nesmím nakoupit toho jako, já toho nakoupím za smrdy, protože jsem idiot, ale nesmím mě doma nic zůstat, aby mě to nelákalo, takže já to pak budu fakt muset všechno sněst, ty vole. Jo, natoč nafouknutej pupek, no tak to bude, ale bude žilatej, vole, bude žilatej, ale nafouknutej, to je fakt. A to ještě za dlouho, to ještě za 5 dní, to se ještě stane milion věcí, že jo. Takže tak. Kamarádi, díky moc, že jste tady se mnou byli. Díky moc, že se mi zase podařilo na chvilku vypnout od práce, od biznisu, od těchto věcí. A nebojí se zácpy. Hele, ať už se zácpu nebo nezácpu ze seru, třeba i zebleju, bude mi špatně jeden den, to bude stát za to. To je to, prostě bude to stát za to. Já vždycky zdůraznu, že je to velice nezdravý tady tohle, jakože fakt protilo nápor a tohle všechno, ale já
to akceptuju, risknu to a nikomu to nedoporučuju, ale to dělat budu. Prostě, no. Takže tak. No. Tak zase, když nejsi úplně idiot, tak tě to nezabiješ. Jo. Ale zácpí se nebojím spíš naopak, to se spíš posedeš právě vždycky. Když se nacukruješ a tohle, tak ty vole. Bude žilnatej, to je slyšet jen v kulturistice a v pornu. Tak co si budem povídat, kulturistika občas je hodně spjatá s tím pornem, že jo. No, aspoň někteří kulturisti, jo. A naštěstí mezi ně teda nepatřím. Tak jo, kamarádi, díky moc, že jste tady se mnou byli. A zase, hele, příští neděli s nejčí pravděpodobností bude jasný kecací stream. A během týdne určitě tam dáme nějaký dny, kdy budu streamovat po večerech, ale určitě to nebude pátek večer a sobota večer. Protože pátek večer se budu chystat na prasečák a sobota večer budu mít všechno vyplý a budu jenom žrat to sladky a, jo, a koukat na filmy. A v Olomouci v Olis a takhle. Takže na 100% teďka posledního ledna, 1. února budu mimo úplně, ale možná na storyčko nebo tak jako si něco hodím nebo to tok, ale nebudou streamy. Ale pondělí, úterý, středa, čtvrtek nějaký z těch dnů určitě jako zastreamujeme nějakou hru. Možná 2 dny, možná 3 dny, možná všechny 4, možná 1. Jo, ale hele, uvidíme. Mějte se pěkně a zase někdy příště. Já jdu teď vařit, uklidit tady trošku, že tady od psu bordel a pustím si zprávy, co se děje ve světě. A musím ještě chvilku na noťas. Hledat babu. Ne, to ne. Pracovat. Mám tam ještě nějaký klienty rozdělaný. Ale radši bych bral klientky rozdělaný. Ne klientky, ne. Dobře, necháme toho. Mějte se pěkně a ahoj. Čau. Hop.